Je neděle 29.8. a Mohelníček ve spolupráci se spolkem Sturm a klubem českých turistů Loštice uspořádali již druhý ročník turistického pochodu Capáček. Je to pochod pro nejmenší capíky a cupitálky, ale samozřejmě nejsou výjimkou ani rodiče a prarodiče. Možná bych vám mohla říct, jak celý den dneska proběhl. Starty byly dva, v Mohelníčku, v Mohelnici a v Lošticích v kulturním domě. Oba starty začínaly v 9 hodin, rodiče se zaregistrovali, vyzvedli si soutěžní karty z úkoly a šli po vyznačené trase až sem na hraničky. Ráno jsme se tu potkali už v 8 hodin všichni organizátoři, aby jsme nachystali potřebné zázemí. Máme tady dva stany, jeden klubu českých turistů a druhý spolku Sturm. Jeden stan je cílový, kde účastníci pochodu dostanou medaily, diplom a spoustu drobností. Ve stánku spolku Sturm je pak nachystána řada aktivit na tvoření a práci s dětmi. A jako host jsou tady Lesy ČR, kteří si připravili vlastní aktivity, což jsou poznávání různých přírodnin. A děti cestou plnili 5 úkolů a odpovědi zapisovali do soutěžní karty, kterou potom v cíli odevzdali. Když dorazili do cíle na hranička, byli odměněni medailí a diplomem a spoustou drobností, které nám věnovala Česká televize a Klub českých turistů. Tobě taky blahopřeju, že jsi došel do cíle. Jo, a musíš jít to i okousat. Můžeš to i sníst. Medaile nám napekla paní Veverková od dortu Veverky a předpokládaná účast byla zhruba 100 až 150 lidí. Dobrý den, odkud jste k nám přišli? Dobrý den, tak my jsme dneska přišli z Loštic. A těšili jste se na dnešní akci? Těšili jsme se, ale báli jsme se chvíli, že zmoknem, ale naštěstí už od rána bylo dobře. Počasí nám vyšlo, co se vám tady nejvíc líbilo? Nejvíc jsme se těšili na dravce, na ptáky, ale líbilo se nám to tady celkově, atmosféra byla super. Tak děkujem, budete se těšit i na příští rok? Určitě, příští rok přijdeme z Mohelnice už. A chodíte taky do Mohelníčku? Chodíme do herničky a máme v plánu chodit i do hudebního kroužku v Mohelníčku. Novinkou letošního ročníku a velkým lákadlem pro děti byla návštěva záchranné stanice pro dravce z Pateřína, kteří přijeli se svými svěřenci, aby ukázali různé druhy dravců a jejich letecké dovednosti. Ahoj holky, tak jak se jmenujete a odkud jste k nám dneska přišli? Já jsem Valentina, přišla jsem z Mohelnice. Já jsem Ivče a taky jsem přišla z Mohelnice. A jak se vám tady na akci líbí? Je to tady hezký a přírodní. Jo, hodně se mi to tady líbí. Na co jste se nejvíc těšili na dnešek? Asi na ty dravce. Já taky na ty dravce. Plnili jste po cestě nějaké úkoly? Měli jsme nakreslit nějaký květiny nebo rostliny a značky. A závěrem jste dostali co? Medaily. A diplom nebo nějaký pamětní list. Ahoj, řekneš nám svoje jméno a odkud jsi přišel? Z Loštic. A jak se jmenuješ? Vojtíšek Homolák. A máš sebou i sestřičku, jak se jmenuje sestřička? Janka Homoláková. A líbilo se ti tady? Jo. Co se ti líbilo nejvíc? Ta malá sova. Pohladil jsi si? Jo. I sestřička si pohladila? Jo. A co jsi plnil za úkoly?
Všechno. A tady byly různý stanoviště, tady nahoře na hraničkách, díval jsi se po nich, co tam bylo zajímavého? Všechno. Vystřihoval jsi třeba tu stopu? Jo. Odkud jsi? U kuželky. Ty jsi u kuželek, celý den tady hlídáš kuželky, viď? Jo. Yeah. A řekneš, jak se jmenuješ? Kluk. A ty jsi kluk. A jak se jmenuješ? No, já jsem přišel... Tak řekni jméno, jak se jmenuješ? Juki Papuk, přesný bouk a jsem indiánský ve škole. A odkud jsi přišel? Kde bydlíš? Bydlím doma. Jak kde doma? No. V Mohel. V Bohemici. A na hlavě mu rozkol takovýhle parohy. To je vlastně dobrý, no. Mají pak žiju a mlátějí se to. Jak se říká, Benisko? Jak se říká, dě? Jak se říká? Dě? Bosí, a šel si to celý pěšky sám. Šel si to celý pěšky sám. Určitě, jo. Nebo tě, pochora. Tak pojď, Aničko, já ti dám medaily, protože jsi dorazila do síle. Můžu ti pogratulovat. Dnešního dne bych chtěla poděkovat určitě organizátorům, což jsou členové spolku Mohelníček, spolku Sturm a klubu českých turistů. Podpořili nás svou účastí i Lesy ČR a finančně nás podpořilo i město Mohelnice. Za to všem velmi děkujeme.